Takže čauky mělky, já jsem Googlík a mám tu sebou koho? Aldu 2015. A dneska to bude prohlídka serveru, který se jmenuje Smilecraft. A provede nám tímto videem Alda 2015. Tak můžeme začít. Takže tady, jak se nachází Google, tak můžete říkat Google, až Jo, budeš jasný. Google. Jsem Googlík. Tak tady se prostě spawnete, když se zaregistrujete na serveru. Dále máme pravidla. Já ho asi... Už běžím. lepší. Aha. Tady jsou pravidla. Pravidel je, no, hodně, ale jedno. To není hodně. Na webu jich je víc. Na webu jich je víc. Přiměřeně. No. Minihry zatím nejedou, protože, no, majitel, 3 tečky, ale v budoucnu tady budou. Možná, snad, doufám. Jinak zatím je to jedině příroda, můžete žít v survivalu a s kamošem si postavit barák. Do přírody se dostanete lomeno warp příroda. Spawn postavila hlavní adminka, je super, to je jedna Odsud se dostanete do přírody dál, ale si můžete postavit ten barák. To je zatím takový jedno možný. Nevadí. Jinak rezidence, mám takový pocit, že tady nefungují. A není tady ani PvP. Na svůj barák si tady musíte hlídat. Jeho to někdo nevygrifoval. Musíte ho mít schovaný. No, ale ono jde celkem lehce zjistit, kdo to vygrifoval. To jo, no. Jinak za grifování je automaticky IP ban. Tarzán, bitch. Jinak, když se spawnete, tak dostanete tady tyhle věci základní, chestplate a kalhotky, 2 staky normálního syrového dřeva, crafting table, železnou lopatku, železný krumpáč, železnou sekeru, 2 diamanty a 64 jablíček. A když napíšete kit start, tak dostanete full iron výbavu. Enchantovanou, no. Vlastně máte doplnění takový toho. Jo, a ten kit start můžete používat vždycky jednou za den. Nebo... nebude. Nepůjde. No, 23 hodin a 46. Ano, tak to ještě nezměnil. Jasně. Něco ti spadlo, kamaráde. Jo, já jsem ho zkoušel. Yeah. Tak jo, já jsem nic nenašel, hele, něco ti asi spadlo, ale zahrabalo se to v trávě. Já to stejně nechci. Yeah. A kdybyste nás chtěli podpořit, tak si koupte VIPčko a je soutěž o logo. Můžete nám vymyslet logo serveru. Jo, určitě. Do popisku vám dám IPčko, budete tam mít, zkusím admin tým tam celý vypsat a dám vám tu stránku na web našeho serveru. Takže tímhle bych se s váma chtěl rozloučit. Pozdrav a díku na rozloučenou. Nazdar. A já se s váma loučím. Čau.